Oleksii Čereda, jeden z našich obránců. Oleksii, jak se hodnotí takový zápas, ve kterém máme spoustu vyložených šancí, které brankář chytne a hosté dají z jedné jediné branku a vyhrají? No, to je klasika zápasu, když ty nestřelíš branku, tak ty dostaneš ji. Bohužel dneska dostali jsme branku a nepoužívali ty šance, co jsme měli. Když my nebudeme používat šance, takže nebudeme mít body. No, škoda, ale takový zápas musíme to zvládat dneska. Prostě. Vy jste hráli většinou s Dramem v té obraně ve dvojici. Nebyla to chyba při tom protiútoku? Netlačili jsme se moc do té branky, že jsme potom nebyli v dostatečném počtu vzadu? No, takový těžký byly akci od soupera. Prostě dostali po standardce na ten break. Oni měli dva breaky první poločas. My jsme nechyli té breaka, dostali branku, bohužel. Bohužel teď následuje tedy reprezentační přestávka, my se z toho budeme muset nějakým způsobem oklepat. Hrajeme další zápas ve Vlašimi, ale pojďme ještě od něj. Ty jsi z Ukrajiny, Česko bude teďka hrát v reprezentační přestávce s Ukrajinou. Pozvánku jsi nedostal. Nedostal jsem pozvánku, ale teď musím odpočinout dobře. Po přestávku dva týdny. Zrovna všechno v hlavách. A dobře trénovat a připravit se na Vlašim. A to jste neznamená, má konečně tribunu. Protože všichni čekají na ty body. My celý tým čeká na ty body, fanoušky čekají na ty body. Prostě musím to zvládnout. V tom zápase, já se ještě k tomu vrátím reprezentačnímu, Ukrajina, Česko, předpokládám, že budeš fandit svým krajanům. Na zápase pojedeš podívat? Ne, budu fandit Ukrajině, ale nepojedu na zápas, protože my jsme máme přátelák s Karvinou 7. září, takže budu připravit se na zápas a budu točit. Myslíš si, že možná měl vliv třeba na to, na nějakou tu naši psychiku po obdržené brance, hosté totiž nás zatlačili na dobrých 5, možná 10 minut, že to někde v hlavách je, že se nedaří a pak se nedařily přihrávky a přitom do toho gólu to šlo. No, presovali jako strelo branko a pak začalo presovat nás 10-15 minut. A pak už couvali dozadu a my jsme měli šance z toho, ale bohužel neužili ty šance. Posledních 10-15 minut musel strelit branku, ale nestrelil.